Ahoj přátelé, zdraví vás Regulo opět z Arku a tentokrát zase ze serveru s modem nebo s mapou Aberration. A to, co si pamatujete z toho prvního dílu, tak už není pravda, protože jsem úplně na jiném serveru. Server jsem měnil, vystřídal jsem pár serverů, protože bylo nastavení toho serveru, který mě nevyhovoval, nebo jsem byl na serveru, kde se mi bohužel v domě spavnul bazilišek a zahrabal se tam, nešel nějak vylákat, abych ho odlákal pryč. Spavnuli se kolem mě takový čertíci, Nemesis, nebo tak nějak se jmenují. Ti mě vyvraždili úplně všechno, přestalo mě to tam bavit a šel jsem ho tam pryč. Jsem teda teďka na serveru od jednoho youtubera, je to Janza. Janza se Spikem, vlastně to je jejich server, doufám, že jim nevadí, že z tohoto serveru budu taky natáčet. A tady na tom serveru jsem vlastně už nějakou chvíli, pár dní, ale nehraju zase tak nějak moc. Pak vám ukážu, jak to tady vypadá, ale co je tady za problém, vlastně tak to je to, že zatím jsem neměl tady ty kamenné stěny a tady ty, ještě potřebuji co nejrychle udělat kamenný strop, aby mi to zase něco nevybilo, protože jsem měl už opravdu hodně, hodně zajímavých dinů. Jo, tady vidíte jenom ten červený text, to je prostě všechno ty smrti a jsou to hlavně smrti mých dinů. Když jsem tady měl, jak mám teďka tady toho Iguanodona, tak už jsem měl vlastně jednoho krásného, pár jsem jich tamoval, 150, ale vždycky před koncem tamingu mi prostě se jim podařilo nějak umřít. A většinou to bylo kvůli tomu, že jsem třeba odběhl jenom pro nějaké věci základní. A oni v tu chvíličku se kousek někde spavnul kráp nebo něco, nebo prostě psi přiběhli. Ti psi jsou pro mě peklo, protože oni přelezou zdi nebo přeskočí, hlavně já tady mám, nevím, jestli je to dobře vidět, ale takovou ze spajků, takovou stěnu, a tu stěnu vlastně oni přeskočí a pak vždycky vidíte tady, já jsem měl prvně ze slámy samozřejmě ten domeček, tak ten mě zničili, vyvražili všechno, co jsem tam měl. Pak dřevěný, ten mě zničili dvakrát nebo třikrát dokonce. Dobře, že člověk se odpojí, připojí se a pak má všechny dinosaury mrtvý, jo? A já jsem tady měl většinu třeba tady ty raptory, igua, ano, potom tady ty pejsky, co mám na rameně, potom nějaký dody a jednoho karna, u toho jsem přišel. To mi bylo líto, protože to byl pěkný level. Tak to mi bylo moc líto. No, ale to je tak pro začátek vše, co jsem chtěl říct tady k tomu novému serveru. Tady jsem se rozhodl, že to chci trošku opravdu vybudovat moc hezky a uvidíme, jak to bude vypadat. A teďka, protože je noc, jo, máme tady 0:28, ale má cenu, aby jsem tady teďka něco dělal s vámi, protože byste nic neviděli, tak já budu chviličku pokračovat se kamerou a potom se znovu spojíme a řekneme si zase něco víc. Tady trošku potěžil a jsem zpátky. Ona ještě pořád tmá, ale tím, že mám toho buldočka, vlastně ražlýho, tak já možná přidám. Jo, vidíte, krásně svítí. Takže já mu přidám ještě něco asi do toho rozsahu, kam dosvítí. A musím jim pak sehnat buldočkům něco k jídlu. No, ale abych pokračoval tam, kde jsem přestal. Vlastně poslední video jsem natočil těsně před Vánoci, takže doufám, že jste měli krásné Vánoce a štědrého Ježíška. Já se tím otevřu branku. Já jsem teda Vánoce měl úžasné, s celou rodinkou jsme si jednou užili.
teďka vlastně se nám blíží další takový milník, to je nový rok, tak uvidíme, jak to dopadne, snad nás nebudou moc bolet hlavy. Určitě se pokusím natočit, tohle bude asi takový kratší díl, jenom takový představení a uvidím ohlasy, jestli z toho mám dál natáčet, nebo to budou jenom takový prostě chvilkový, bez toho, než bych něco moc dělal, jenom takový představení toho, co tady je. Záleží na tom, jaký o to bude zájem. Takže tady vlastně teďka je ten můj baráček, který teďka v tuhle chvíličku vypadá tímto způsobem. Předtím to byla taková malá kuča, teďka se to rozrostlo. Nahoře to jsou vlastně zábrany, vždycky na dvě patry z kamenu, kvůli těm psům. Tady se dá vylézt takhle nahoru, jsou tam dveře. Jo, tady jsou taky kaskády vlastně z těch... jak to říct, si tohle jsou prostě obrovský šutry. A abych se tam mohl dostávat, tak jsem si tady udělal nějaký, jo, zase dveře. A tady ten kousek, odsud vlastně nahoře, až k tomu stromu, ještě chci udělat poslední část té zdi, takže to uzavřít. A měl bych být de facto v bezpečí. Tady z téhle strany nemusím nic dávat, ale tady jsou ty spajky. Tak. A hlavně tady v té části, asi tady někde. A pak tady ten kousek, tady musím postavit před ty spajky ještě vlastně zeď kamenou na dvě patra. A to kvůli tomu, že mi sem právě běhají ti psy a to je fakt, je to nepříjemný. Že člověk s tím nic neudělá, jo? Když na to ještě nemáte level, tak je nezabijete. Můžete jim utéct a odlákat je, ale u toho utečete tak s jedním dinosaurem. A bohužel já mám tu smůlu, že vždycky teda, o tohle jsem se snažil, takhle mi moc dinosaurů nezabili, když taky hlavně mě zabili třeba, že jo? Ale já mám hlavně tu smůlu, že jsme vždycky objevili v noci, tak. Tak vám ukážu okolí, tam vlastně hnedka tady za tím kolosem železným mám jednoho souseda, tady mám takhle nahoře jednoho souseda, ale ten tady moc nebývá, tak uvidíme. A tam teda víc vzadu, tímhle směrem jsem nebyl, tam jsem totiž bydlel vlastně na tom předchozím serveru a nějak nemám chuť tam se jít podívat. Že já na dřevo chodím tady hlavně nahoru takhle, vždycky vyběhnu z jedné nebo z druhé strany podle toho, kde je bezpečněji a tady vlastně těžím dřevo. No. Šup, taky kapturek. 20. Pojď. Umři? Tak, tak je hodnej. No a tam vidíte ty psy prostě v akci. Jo, vidíte, s těch jdou, to je smečka a oni furt takhle chodí právě tady. No nesnáším je, nesnáším je. Vlastně psi a bazilišci asi je zatím to ten největší problém pro mě, který v tuhle chvíličku vznikl. Tady na tom serveru, protože s nimi mám opravdu problém, nevím jak. Jak to udělat jinak, aby... Nebo jak to udělat jinak? Vím, jak to udělat, ale zatím se mi nedaří prostě nějakým způsobem si moc bránit. No, tady prostě z vrchu občas normálně takhle přiletí. Co zrovna, jak se podívám ven, já jsem tam ještě nebyl nikdy, protože nemám... Jo, vidíte, jak to padá. Prostě tady ten pes. Jo, uštíra je to v pohodě, že jo, toho, pokud to není nějaká stopka, tak ho v klidu dáme. Ale toho psa, toho moc ne. No. A už je tam prostě smečka, už jsou tam tři zase. Ach jo, a já jsem zrovna chtěl utíkat tam dozadu.
to riskneme, no, nedá se nic dělat prostě, já doufám, že tam budou pošírat něco jiného a já to proběhnu. Tak semka, až takhle daleko jsem se po asi 3 dnech nebo 2 dnech odvážel poprvé. Tady jsou postaveny nějaký tamovačky a třeba tuhle jsem zjistil, že je veřejná, ta je určitě dobrá na očkočení právě toho psa. A je tady železo, takže to je pro mě to nejdůležitější zjištění. Wow, 4 raptoři, takový hejno, wow. Zkusíme je oběhnout a podívat se tam dál. Já jsem tady byl akorát, když jsem si hledal domovinu. To mě nejde. Aha, tak určitě víte, komu tohle patří. Janza se Spikem tady mají spina 209, no to je jiná. A taky už mají, ty mají pěkně udělanou základnu, moc jim to hezky vypadá. Karno další. No a v tuhle chviličku vlastně já jsem potřeboval najít hlavně železo, to jsem našel, že mám docela blízko, tak na další průzkumy bude prostě prostor až v tu chviličku, kdy já budu mít hotové aspoň ten základ, tu mou představu té základy. A budu mít vlastně nějakou rodinku těch dinů a budu mít dinosaury, které budou opravdu pěkným levelem a připraveni na to, že by případně klidně mohli umřít. Jo? Ale samozřejmě si nebudu si přát, aby umírali, protože bych chtěl tady na tom serveru mít nějakou úspěšnou sérii, dostat se co nejdál a případně se potom nějak připlesti k tomu, abych zabil do bose, uvidíme, co se bude dařit. No. Já se teď pomalu vrátím domů a vím těch psů, zrovna se ti chce. Uj, jsem se řekl, že se vydali po mě. No, tady to zemětřesení, to je taky dobrá věc teda. Ona samozřejmě na začátku vám to dost pomůže, protože vám padají prostě kus kameny, materiál k tomu, abyste si udělali takový ty torčky, když to řeknu takhle jednoduše. A to je fajn. Jenomže pak, když hrajete a chcete, už stavíte a teď vám to do toho začne prostě takhle se třást celý, a vy nemůžete stavit, protože nemůžete nic použít rovně. Je to fakt jako na houbelec. Tak já tady lehce potěžím. Vrátím se domů. Ještě vezmu tady ten jeden strom. Strašně citlivý na klávesnici. Když jste tady v tomhle pohledu těšícím a zaběhnu tady dolů, napiju se a budu pásem domů, vlastně budu pokračovat tady v práci, uvidíme, jak se mi bude dařit, dám vám určitě nejde. Případně pokud byste nechtěli takhle nějak, abych nahrával tady z toho serveru, pokud teda nebude nějaká speciální akce třeba, že budu něco tamovat velkýho, nebo já nevím, tak bychom to případně mohli udělat tak, že když budu vlastně mít normální video ze svého serveru, tak bych mohl případně vlastně na konec toho videa třeba přidat 10-minutovou nějakou
ukázku toho, kam jsem se dostal, co je novýho a tak dále. Nebylo by to u každého videa, bylo by to třeba u každého pátého videa. I to je možnost, jak případně sledovat novinky tady z toho serveru. No, ale to je dneska vše, takže já bych vám chtěl poděkovat, pokud jste se podívali na tohle video. Nebylo žádný akční, bylo to spíš takový opovídání a o plánech tady na tom serveru a co s tím, s touhle sérií. Uvidíme, jak to dopadne, kam se uchýlíme. Ale určitě se uvidíme u mé dvě série, kterou budu vydávat co nejdýl, protože tam mě to baví a tam chci natáčet, chci to nějakým způsobem dotáhnout co nejdál. Tak tady s pohledem se rozloučíme se Sárou a ještě mějte se moc hezky. Oslavte pěkně nový rok, užijte si volna, které je a mějte se moc hezky. Ahoj.